Takže ahoj lidičky, zdravím vás a vítám vás u pokračování kampaně za prcky, respektive za trpajzlíky. Jdeme se podívat, co tady můžeme udělat, nicméně teďka jsem se před chvilkou koukal, že některé věci tady ještě nemáme hotové. Znamená, že bychom se měli udělat větší spojenectví a přátelství mezi trpasličími národy. Tady, co můžeme, určitě obchodní dohodu. Tam zvedne, přístup vojenské jednotky, střední, OK. To nám taky pomůže, to asi nic, tak dobré, tak co se tady... Přidat se ke konfederaci, ještě to nejde. Vážnou koordinaci, zvolíme tady tyhle ty a my se budeme posouvat sem. Koukám, že trpasličí království se tady poměrně docela dost rozvíjí a ještě nemáme vlastně tady tyhle ty, takže jdeme ještě na tohleto, dohoda o neútočení. Co jsem se pročítal, co jsem se koukal, tak trpaslíky jde cizí národy konfederovat, respektive vytvořit konfederaci, což vlastně způsobí to, že vlastně se daný trpasličí národy k vám nenásilně přidají. Ale myslím si, že to je jedině tak, že musíte vyhrát dostatečný nějaký množství bitev či podobně, můj odhad. Tak, my budeme za chvilku připravený postupovat na černý krak a pak bychom měli jo, železnou skálu. Doufám, že nám ji nezaberou tihleti. Každopádně je tady ještě toto, což by měli zautočit. Počkej, ještě zkusíme. To je ten černý ten a šelhavé oko. To znamená, budeme určitě chtít, aby oni bojovali proti šelhavému oku. Já se podívám, jestli tady nemůžeme momentálně nic udělat. Jo, ale bavili jsme se o něčem, jo. Ty budovy. Takže střelce budeme potřebovat. Já si chci právě mrknout, co v tom hlavním městě. Počkej, musíme mít asi označený, tak. Co budeme potřebovat v hlavním městě? Takže, aby jsme věděli, tak určitě pušky, to znamená, to je jedna budova. My jsme říkali, že máme místo pro tolik. Verbířská síň, jasný, ta by mohla být přemístěna do jednoho z těch, protože to úplně není třeba. To znamená, bychom si zde mohli nechat. Uvidíme, úrovní síň, co je toto? Druhý signál, veřejný poradek, daňová sazba, nevím. Tohle to je každopádně zajímavý. Takže jeden, dva, tři, nevím, zatím jsme u třech, čtyři, takže počkat, jeden, dva, a to je to pěkně matoucí. Třetí level to by se dalo postavit zde. Dobrá, co nemůžeme postavit tady? Uděláme trošku vylučovací metodou. Nemůžeme postavit kováru, nemůžeme postavit tohle. Nemůžeme postavit tohle. Dobrá. Čtvrtý. Úplně tolik nevadí, takže ještě jednou, já se omlouvám, že takhle to zkoumám, ale vlastně řeším, co vlastně stavět. Budu chtít postavit tohle, jeden, dva budovy budu chtít ty dvě postavit, takže to můžeme přemístit, ale ještě přemístit, co je toto? Han, lamaže, že za to uvidíme. Jeden, dva, tři, takže tu máme tři místa, tu už máme plný. V tomhle tom předpokladu a potom tohle a můžeme ještě přemýšlet toto. Což nejspíš udělám, to znamená tohle to bude opravdu potřebovat přestavět. Ale jo. Nemáš dostatek prostě zapotřebí další budova zbrojnice, takže my vlastně tady potřebujeme ještě tu zbrojnici. Zbrojnice. Jasný.
To znamená, že tohle to zničím. Přidává to kolik? Veřejný pořádek plus 5. To úplně nevadí. Veřejný pořádek postavíme zde a zde. Dobrá, tak jo, vymyšleno to je. Tak teďka pojďme na to. Teda v jedný, vlastně v jedný budeme chtít postavit veřejný pořádek, v jedný budeme chtít postavit ty verbíře. Tak. Teďka rozmyslet, co opravdu budeme potřebovat. Na nule jsme, takže to si myslím, že to přežiju. A jo, drahý to je, fuj, a dobrá, takže to máme drahý, s tím jsem nepočítal, nekoukal jsem se, kolik to stojí za tu cenu, a určitě tady budeme chtít potom na tom pátém, asi tamhleto. Růz nám teďka úplně moc nepomůže. Ale můžeme začít pracovat na... Co to je? Toto budova už byla v podstatě postavená, jo. To nevadí, tady to budeme chtít postavit tohle a... Tady budeme... Jasný, můžeš jenom jedno. To znamená, že tady bychom měli postavit... Jo, a tady postavíme tohle. Tak. Vražda, neúspěch, výborně. Já se cítím docela OK. Ještě jednou zkontroluji posádku. Tři černé orkové, borci, orčí střelci. Jezdci na kancích, trolové, bublinní vrháč. No, moje hodnocení je takové, že buď to dopadne naprosto tragicky, anebo vyhrajeme. Nicméně každopádně se chci posunout tam dolů, takže přes to lak nejede. Tak, počkáme si další, takže už máme tady nějaký minus 1, což samozřejmě rychle zabráníme tím, že postavíme nový pivovar. Neboli drinkovnu, teďka si nepamatuju, jak se to přesně jmenovalo, vzestup Hathana. Dobrá, tak, chceme tohle, teď už nic nepostavíme, tam to potřebujeme mít za 4 litry. Tak. Něco tady je, nicméně, tak mám vážení, nevím, jestli to je to dobrý nápad. Musím říct, že mě trošku přišla chuť útočit. vybojovat bitvu. Jo, obléhat. Jak dlouho vydržej? Jo, 16 kol, říkám to správně? Ne, velikost posádky. Já jsem si měl asi počkat ještě na toho rodovýho věžce. Tohle to nebyl úplně chytrý nápad. Nevadí, uvidíme co... A já nechci žádné vybavení, mě to nezajímá vybavení. Tak, uvidíme, doufám, že nás... A, výborně, napadli nás. Což, tohleto je samozřejmě mnohem více vyrovnanější bitva. Dobrá, jdeme na to. Ještě o to načítání. Mimochodem. O strategii, jakou využít.